to vidíš? Jsme přišli do této země, našli jsme jen žalostná a vyplněná města. Sizdrané a ožebračené, odbojné a skupné panstvo jako lobka zprosté. Na stezkách kupeckých jen nebezpečenství a strach. Prospěchářství ve správě zemské, lid skleslý a utíraný. A teď? Teď již vidíme, jak dílo se daří, jak země před naším zrakem zkvétá. Tu chceme sama sebe překonat i v lásce k této zemi. A všem veznám uzdáváme, všem přítomným i budoucím na časy věčné. Zpupnost, násilí a obchod nečistý u nás podpory nenajdou. Čiňte jako já v království, jen po cestách pravých. A cizáckým zlořádům nedějte své dílo kaziti. Nekupčete s odkazy svým předkům neb. Tradice nad poklady mnohé jsou. A v srdci českého lva chovejte vždy hrdě zpřímeného. Vzpomeňte otce vlasti blahé paměti. A bude tak dobře vám, české zemi i Evropě!